Odhalovám pravdu. Tak, páni a dámové, a včel je len, ale na vás. Či chcete, abych tu pravdu hledal. Lesci, ano? Tak stačí napísať do komentáru. A já vám, že já vám to urobím. Já to budu hledat. Tak asi no. Co nám poví tady strýc Antonio? I want your advice on something. Of course. Tell me what troubles you. Emilio has turned some of my own men against me. Bribery and blackmail, is it? Yes. Nějaký master on nás podváďa. Nějaký master on nás podváďa. Emilio, ne Emilio. Antonio, Antonio, má zaujímavý knír. Tak jo, jdeme identifikovat. Nějakých troch, čtyroch mastodontů, jak tak vidím, zabijte zrádce. Není problém. Jak ho chceš zabít? Po starou, po novu, alebo já nevím, roztrhnutím napůlky, jak Darknessovi, žebí. Tak tady má takovou potuchu, že ten týpek bude na lodi. Jo, skoci Rossena, čau Dettore. Na určitě jinak by to nebylo tak chráněný. How do you do that? Jo, vidíte, už jen tam svící. Tady se ponoríme. Doufám, že nás neuvidí. Teď se ponoríme. Teď se ponoríme, pojď, pojď, pojď si, jo. Pokud budete chtít plavat pod vodou, podešte to. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak a... kde je náš týpek? Na druhé straně. Takže si ho tady počkáme. Co zase prejde sem a trošku ho zhodíme. No len si chodte, len si chodte. Kde je? A už by... Ne! Tak možno si to nevšimli. Dobré, nevšimli si toho. To je len dobré. Lcha, to jsem si nevšiml. Normálně na té vodě se vznáša. A už jde ke dnu. Titanic. Ne, jak se volá? Rose! Rose! Miluju ťa. Normálně už aj na Titanic narazíte v Assassin's Creed 2. To jsem ti kokos nečekal, že také to něco je. Hraje na magická hudba. No tak co, bude něco? Nebude? Bude? No pod ty šmejde. A půjdeš do vody. Dobré. Darec. Darec, marec. Normálně, on pláve, to je nečekané. Nečekané toto. Jsem si až chill všiml, to už hraju jakože fakt. Ale co asi potřetí pritlač. Pritlač dárku, pritlač, závisláku. Dobre. Takže kde je bližší? Či to mi asi neukáže, ukáže. Takže, já nevím, tudy. Tady má. Vypadá to, že jdeme. Že je to nečekané a pěkné. Jak tady chodím, že? O, tam nebyl kodex, takže... tady. Kámo, drž hubu. Prosím tě, jo. Tady zase jak to bude. No je ti vylez. Dobré, ne mě nevidí. Normálně ani nevím, jak se mi to podarilo. Ty co hlídkuješ na té streche? Ne, ne, ne. Jo, v klidě. V
klídek. Klíďo, píďo. Chalán se nám zas proletí. Už druhý chalán se nám proletí. Jak se mu šlahelo zem. Normálně ani nevěděl, jak je chalán. Tak se mu on šlahel. No, jdan. Joj, kámo. Neměl si zabrat. Prostě si neměl zabrat. Čuli jste, jak začal na mě nadávat? Proč si... Nenechám nadávat. Dáme si jet. Tak nedáme si jet, protože mě... Jak mě... Ty vole. Tak ty spadneš. Jop. Přesně tak, takže to je po tebe... Hodím zas díky. Takže také spadl chalón. Normálně všetci dneska padajú. Že by pršalo, somári sa válajú, vojáci sa válajú. Pot moja, pot. Jo. No, bolí? Ten dezas mi spadel. To co má, zúžím ešte posmrtnú krč. To je tebia. Tak. Ja vím, že to nemá byť. Zaspadel. Čekali, ja takto nic nebudu mieť. Nespadni! Tak spadel. Je tam jsou červený. Tam jsou normálně červený. A. Umri. Kde je? Tam jsou naše holčiny. Tady jsou nějaký čtyři. Ten si jen tam leží. Tady máme. Já vím, nemám to co robit, umri. Vypni to už, mi to robí zle. Zase spadl. Dneska to bude, on bude hně. Teď si jo, dokáže skočit do toho sena. Jo! Ty! There is it! Takže... Jak to provedeme? Ty smetku! Škaredy! Chtěl jsem silno rozmýšlet, jak ho mám zabít. Já vím, jo, 2,5 litra, yeah. 2,5 tisíce jsme zase získali. No, viděli jste, jaká asasinka to, ej, bišťu. Skáčeš jak slaňka, normálně jak klaňka skáčeš. Já vím, je to pově kriča, nikdo mě tu nemá rád. Tak, pojďte si jo. Kurňa. Celé zle s tebou. Tady máme... Povězte mi, kdo může takto pěstovat trávu. Prostě trávu na veřejném prostranstve. Chytni se, Ezio. Dobré. Trávu na veřejném prostranství. Je toto vůbec možné? Je to vůbec... No já nevím. Že to tým strážám nevadí. Jedině... Že by ty stráži... Se na ten prikrmovali. Uvidíte, víte, co myslím tím prikrmovali, čiže prikurovali si. Sakra, pískal mi hlas. Alebo pískal mi dýchaní. To není dobré, měl bych si asi
Da, co bych si měl, nevím, nějaký léky dát, ne? Co mi na to? Asi bych byl marot, ne, nemůžu být marot. Kde je, Lano? Ale jo. Tlaču! No, konečně, takže ty, co spísal, tak ho okrádám, vidíš to? Ale on se mi prostě zešuchává. Jo, ukradl jsem mu paráda, až 5 florintů jsem získal. A jeden vrhací nož, normálně, že mrr. Papará. Ukradnu tě a ty mi za to spadneš, ale já tě prostě ukradnu. Jde to, to je ta finta fňa. Albo finta f. Fňo. Fňo je lepší, víte co je fňo, ne? Nevíte co je fňo? Zkuste zjistit, co je fňo. To bude ještě větší rebelia. Takže... A ještě zebereme od strýca Uga. Tak Ugo. Toto jsem viděl. Že se mi z toho zívnout. Toto jsem viděl kde. Někde jsem to viděl, tak já se za to napil. Jak si k mým vysychá v papuli. Dobré to je. Kdyby to měl ještě tak koktán nějaký, jak bych se nehněval. No potom. My potřebujeme... potřebujeme zlikvidovat... Ne. Vykradnout česty máme. Paráda, jdeme vykradnout česty. Asi Peťovi. Krademe čestu Peťovi z Minecraftu. Petrisovi. Petrisovi vykraneme čestu z Minecraftu. No ty koky. Fajně to budeme mít aspoň minimálně nějaké diamanty. Ježiši jo. Nestrep už. Nestrep, lebo... To už je něco. To už je aj na mě moc. Peci jako proskočil, proč se... Ježiši. Ježiši. Jo, já jako nevím, či se... Či sa dneska je rád kúpeš, alebo co? No, ešteže. Ešteže jsi byl taký chytrý a chytej usáls. Protože asi bych tě jinak blízko. Takže... Come, don't be shy. Kam mám lézt? Jo, tady by měla být jedna. Poďte chlapi. Čtyré chlapí. Ano. Tyto chlapí si myslí, že keď si mají mezi sebou ženskou, tak prostě nevypadají jak buzeranti, ale kuchnite na ty jejich gáce. Na ty jejich gátě, na ty jejich pančuchy. Oni mají tuši normálně nylonové pančuchy. Ty kokos, to už je jaký bordel toto, keď už musela silonky nosit. Silonky. Bože, však to bych si nedal na sebe, aj keby já nevím co. Dobre. Naši plaga dole. Bááá, ale jsem vás oné, normálně bowling. Oh, takže... Tebě? Keep them busy. Trafik za neprázdnění. A hen ty dva se nechytnou? Vypadá to, že ne. Máš oknáč. Keep them busy. To jsme mohli normálně aj tak nenápadně. Dojít zezadu. Vidíte? Kamarád, ty si kup, jak se temu, běžící pás, to bude lepší, než tak to běžat do stěny. Už tě to prestalo, vidíš, když jsi skupil ten běžící pás, to je větší sranda. To by taká halus byla, je kamarád, normálně to máš, jak bys byl nějaký Superman, prostě dokáže běžat na místě. Lebo rotopet si kup, nevím, či tady měli bicykel v této době, ale rotopet by mu také. Možno pomohl. Já vím, please, leave me alone. Poďte chlapci. Dáme se do akcie. Tak a chlapci na nich. Ježíš. Další. Já ubíváme k smrti. No, dobré na ní. Dobrý, dojoj chlapci. Tak.
A ještě musím... Čas, dívejte na to, ono ho ještě dovede sem. Čas spravím takovou fintu, fňu? Wow. Oh je, bitches. Ani o tom neví. Tak to se zhupnu. Skočím rybičku. Viděli jste tu asasínskou prácu? To byla těžká revelia, ještě se udusím. A jedem. On mě... Myslí, že nějaký ten tvůj kameň mi něco spraví. Ten... Aha, čau koborci. Nebaví, ani trefit se nevíte. Kuj na pluj, dobré? Jo. Mám je rovno. Rovno plujem. To byl nějak rychle, asi nějaký si dobrý asasín. Zmizte z člunu. Vše nechtěl. Však... Dobré. To je přesně to, co jsem potřeboval. Kokos. Tak jdeme zpátky za Antoniem, jak to tak vidím. Ale kurňa, tady mi něco nesedí. Nemáme tu nějak kryptu. Sýpku kryptu. Nemáme. Ale máme ji všecky. Schválně. Zdím se pokukat, Florencia. To je jedno kde. Ta krypta by měla být vidět, i když to nemám odhalené, sami zdá. Lebo tu kryptu bych potřeboval teraz. Lebo už dá se povídat, že už se blížíme. No, do půlky. Tady. No, kodexy. No není. Nemají. A když jdem zpátky do Benátek. A teď kde to bylo? Cech zlodějů. Přesně tam chci jít, no cechu zlodějů. A bych se naučil lepší cechovat. Paparára. Dobrá, máš tady ještě špínu. Kde ti dovolím pískat si? Další parta buzenátů. Další parta. Homosexuál, pardon. Já se dneska jako si ztrácám. Ale páni a dámové, my se tady rozlučíme. Tady cez okno vidíme Rózu, Antonia, Uga, ale my se s nima rozlučíme, tak tady zamáváme. Ahoj, papa, tady páni a dámové, jak se vám toto video líbilo, tak ho ohodnete podle sebe, čiže like, odběr, koment, budu rád za každou vaši rebeliu a váš drahocený čas. A u příštího videa, naschledanou, čauky, mňauky, mast.